OK, tak jo, já bych šel tu dolů. Mhm. Cestou, necestou. O, Volem ne... O! že bychom našli ty? Asi ne. To je malé. Ach jo. Ach jo, bufoni. Ale zažít první čoklit, jo, to je strašný. Polem, jedu za tebou se svým malotraktorem. Yes. Kaktus, ten kaktus asi tě ublíží, co? Kaktus, já nevím. Hej, ale Au. tu jsou udělaný. Jo, a Já mám furt nastavenou Abigail. Warwood má špatnou regeneraci životu, Začíná noc? Jo, možná tím svícením toho ducha může nás jich zachránit někdy. Tak, najím se. Aha. Proč jsi zapálil? Bacha, si moc ve tmě. Tam umřeš. Ty umřeš. Neumřu. Majan? No. Podívej si, kolik to dává. Plus 15 se... Tak to je dobrý. Ale máš životy dole, že? Aha, ale to je dobrý jako celkem. Já mám méně životů, ale takže to... Co to z něj spadlo? Tak Katrý. já už vidím duchy. Začíná být schizo. Začneš schizofra. Ej, wormhole. Jdu se podívat. Mám hodně sanity. No, bere nás to zpátky. Tak pojď. Ojoj, tady je pohřebiště. To bude dobré nakopání těch hrobů. Aha. Tak pojď sem. Vidím tě na mapě, nevidím tě na mapě. Tam, kde jsme už byli totiž, to je. Nemusíš se bát, to povíš místa, kde jsme byli. Ale ono to žere sanito, ne? Ty wormhole. Tak kde se toto zabere? Počkej, já ti dám asi můj tu. Počkej. Ne, dávej mi čelenku, nepotřebuji čelenku. Já si zasadím semínka. Dobře, no. Ale chtěl by to už se někde usadlit, no. To bych chtělo, no. Nemáš nějaké sazenice ze stromu? Sazenice ze stromů, jo, mám. Dáš mi je? Děkuji. Není tak. Jo, počkej, já mám tady manuál, jak se co vyrábí. V tom kastrolu. What? What? On sebral flint a dal cook meat. Počkej, útočí na mého. F. Bere méně životu. 30 jenom. Díky. Ale to jsem teď nepotřeboval, já se nejsem hladový. Jídlo. Jo.
Nice. Hej, další zlato. Mám jenom jeden seed, no, Já mám jich 20. super. Ale ono zase taky mají výdrž, ne? Já je ale nebudu, já je budu sadit, to je to. Mhm. Oh. Asist? Já to teraz ještě... Jo, počkat! Čo? Mě následuje duch? Tak ty pracuješ s těma duchem, tak asi proto? Nice, to jsem nevěděl vůbec. Ale nesnižuje ti náhodou sanitu? Jo, snižuje, ale já si tu sanitu uberu rychle, takže to neřeš. Promiň duchu. Rán! Drak? Rán! Aha. Abigail! Čůzlo potřebuje pomoct. Přiblíž se k duchovi. Board! Je, Aha. máme pečenek. Máme jídlo. Tam máš další. Upečený pták? No. Tam nahoře je další. Vajíčko. Jo? Super. Čeká, já si dám květíčko. Ale já bych ho se teraz nesnažil zabít, To je protože... vejce. No já bych ho právě, že jeden odlaka a druhý ho sebere a pak se Ale pokusí on bude po mně zatrhnout. furt jinak. On jako je po mně furt. Dokud mu nevrátím vejce. OK, teraz jsem si ho hodil, ubral sanitu. Počkej, mám nasunout Abigail zase, kurník šapá. Ty nemůžeš normálně jíst to. Monstrózní maso? No já ho můžu v klidu jíst, takže já jsem v pohodě. Jo. Já nemůžu, bo mi to jinak snižuje sanitu a životy. Jakože můžu, což mi doplní hodně jídla, ale zase mi to jakoby... Možná upeče, nebo já... Ale fakt já potřebuju, já mám 66 sanity teraz. Když má, tak asi pojďme vyrobit ten... Počkej, já ti vyrobíme scénci. Já ti vytvořím na spánek, protože hej, ať to... Mně stačí místo, protože když já zasadím jedno semínko, tak mi to přidá 10 sanity. Spíše teďkom by se měl prospat trošku aspoň, tak počkej, já tady vytvořím scénci, tady. Tak, počkat, co ještě se potřebuje. Jo, tak. Tak a tady máš. Jak nebude noc, tak si dej na to spánek. Pak vyspíš. Dal jsem ti tady takovou... Jo. No. Mohl bys položit ten campfire? Campfire? Yep. Počkat, rychle natěžím dřevo. Nemám. Běž. OK. Tak, už můžeš. Plant. Já to budu plantit. Mě to dala sanitu. Jo, aha. Právě že. Happy birthday. Tak a dej si spánek. Dej si ten spánek. Já potřebuji tady upec nějaké věci, ale já... Tak rychle, bo jinak nebudeš moci spát, jak Sleep. Tak, jdu se vyspínknej. To by tě mělo doplnit aspoň trošku tu sanitu. Jo, to.
A doplňuje mi to životy, to je fajn. To je dobře, to je dobře. Já se podívám, jestli nemám třeba ještě nějaký ten. Hej, už ti ale začíná růst moc růže. Jo, to bude nejvyšší prdel na jaře. To je sranda. Nebo v létě, myslím. V jednom v tom období. Aha. Jo, počkej, já ti nakacím nějaký dřevo a dám ti žloudy, aby si navýšil to sanitu. Kurňa, sakera, dole. Já bychom netočili hodinu, bo už mám pocit, že už točíme víc jak půl hodiny. No, 38 minut. Aha. Hej, máš tady první žalud? Ty už to nemůžeš vzít? Tak ať to... Sony to se ti zvýší, když to dosadíš, ne? Jo, ale že ty to nemůžeš vzít? Jako mám místo, ale nechci se mi to brát, já jsem ledivej. How doing, friend? Já si mluvím s kytičkama, jo? A Co tady dělá pták? nevím. A ne, Já můžu vytvořit alchymii. já musím ty beresky opec, jinak to se zkazí. Já musím získat dřevo. O, já mám plný hunger. Jak se na to s hungerem? Hunger mám maximum. Co, jsi hladovej? Ne, já... Tady máš ty žaludy. Neboli šišky. Žaludy? Šišky. Šiška. These nuts. Šiška. Já bych to obešel celé a podíval se ještě na tu druhou stranu. Počkej, já musím vzít tu... Jo, Science Machine. Či já mám kladivo? Jo. Ty, ale nemám místo vůbec. Tady máš semínka. Tak jo, můžeme jít dál. Cestou, ne cestou, polem. Polem, ne polem. Jedu za tebou. Tu se svým malotraktorem. A teraz dostanem copyright. To teda. Ale tak jako když je to 10 sekund jenom stopáš, tak ono to nedostaneš copyright. A hlavně je to náš cover. Náš styl. Náš cover. Zkusil bych to projít, Je no. lepší, než ty tady zpívat Jožina z Bažina, ty. Jožin z Bažin, už se na tebe zítí, Jožin. No ty jsi vlastně Jožin z Bažin. Já nejsem Jožin, ty debila. Pako. Báka. Baka. Kolik je tady trávy. Tráva. Tady dole jsme ještě počkat, tady vlastně... Majan? No, a vajíčko, počkat, vajíčko. Gargofest! A, počkat, si nevšímá. Tak mě neviděl. Good. Je další travní biom. To je biom. Hej, a tam je další ještě, asi vypadá. Na minimapě to vidím. Jo, právě tu se chci podívat ještě. Okay. Protože já jsem to tady neoblíbnul. Jsou tu kolečka? Nejsou tu kolečka. Jo, to pak můžeme rozbít. Jo. To je to celkem velký. A viděl jsem tam nahoře pavoučí hnízda.
A, to bychom mohli to bych mohli poslat Abigail. prší? To by to... Abigail, mohl bych se slat na ně. Bufala bych rád našel. Jo, začal Ale pršet. ne. Začal Ty pršet. nemá déšť na tebe nějaký vliv? Ne, ale je to ty samé jako u každého. Pak by začalo klouzat itemy. Jo. Já jenom jestli jako když ty jsi jakoby... To by mohly rostlina, být tak bufala, by ne snad. to, jako to není možný, já mám jako nastavení, aby se spawnovali. Já jsem rychlejší, mně přijde. Nás ní nestíhá Abigail doběhnout. A další trávní biom. Travička zelená, to je moje potěšení, travička zelená. Ne, Bouřka. 33 semínek, nice. Ono, když jinak mi zemře Abigail, jakože jako duch, tak ono ji nemůžu pak na nějakou chvíli vyvolat. Jo, myslím, že ale můžeš si pak znovu vyvolat. Pokud se jí ale nedoplní životy. Což 600 je hodně. Rain! Rain, I see a bitter day. Hej, cít. Já Jo. nemám místo. OK. Get the fuck out here! To 25 jídla. A je už přestalo pršet. No, kytka na travním biomu. Já mám ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 slotů volných. OK. Čekat, nemůžu si vytvořit baťoch a potřebuji v Science City, jo. To fakt tu není nic. Noc, Oh. noc. Tak. To už mi mrkvičky začínají. No. Kolik máš jídla? Tohle je všechno, co mám. Aha. Semínka žrat nebudu. Já mám jídla hodně, jenom prostě už mi tady začalo docházet. Jakože prostě už byl prošlý. O, ruce. Bude to lídat Abigail. Tak. To byla trošku šílená noc. Světlušky. Počkej, já se podívám, jestli můžu vytvořit... potřebuji spider. Tady jsou skillsety a já teď nevím. Já třeba nevím, jak se zapínají. No, ono právě, že mě se tu občas objeví také oko v levém horním rohu. Táček. Tušík. Jo, ta madrace byla na jedno použití, hádám. Co? Že ta madrace asi bylo na jedno použití, co? Jo, je na jedno použití jenom. OK, ale aspoň něco. Chtěl by to najít aspoň pavouky, no. No, nahoře jsou pavouci. Ne, Nahoře? až tam nahoře. Hodně nahoře. Že bych na ně poslal Abigail a my bychom jim zničili hnízdo. Buffalo! Buffalo! Kde? Tady jsou! Nice, máme buffalo. Jedno, Super, dvě, tady se nastěhujem. ale ne moc blízko.
No. Jo, tady jich je hodně, to je super, ale To ne, je super. nemoc blízko. Jo, pojďme tady nějak někde. Je- Potřebujeme ale zase nějaký dřevo. Můžeš tady zasadit dřevo do travního biomu? Já můžu sázet všude. Aha, dobře. A wormhole? Jo, tady je hodně těch bufalů. OK, to je super. To je super. A ještě tenhle biom. Tady mě být to. Jo. Tak, teď jsme našli perfektní místo. OK. Gloomer. To jak bude úplně, tak musíme pro něho zajít. Jo. Úplně, ale ten bude až ve 12. dní, ne? Nějak. Já nevím. Já taky nevím. Žabička si na mě bude útočit, ne? Ten duch je ta já zbožňuji Abigail. Oh, Tak, pojď. nahoru nejdem. Proč? Bažina. Co tam je? Hentai. Do prdele. Jo, to je přímo ten svět, kde jsem byl přes ten wormhole. OK. A tady ještě jeskyně, hej, tak to máme ideální místo. Mám tady. Našli jsme... Let's go. Tady potom je Ano. Super. Ty počkej, nebudou na mě útočit, když mám u sebe ducha? Ne, nebudou. You back up. Who are Hej, you? tak Home jsme- time. Tak to jsme našli perfektní teďkom, no. Tak tady To se máme zabydlíme. další defense. To je dobré, takže bych to... Zapích někde mezi. Tady, no, třeba. Ale dal bych to trochu dál. Ať nejsme hned u prdele. Tady, třeba někde. Tu jsou Ještě k tomu bufala. bufoní. Jo, tady, když tu jsou ještě k tomu maliny. Jo, to bych to prostě zapích. Jo, počkej, tak já vytvořím science jenom. Aha, já nemám dřevo. Počkej, tak zasadí žaludy. Já si jdu jen pro dřevo. Rost. Počkej, teď já Rostka. můžu zničit barák prasete. Nenížím to. No, dobře. Bych byl troll. Ty a prasečí king, ten je jako boss? Ne, ty mu dáš zlato a on by ti měl za to něco dát. Třeba prase, ne? Ne, to ti nedá, ale něco ti dá. Ale vím, že se dá ochočit prase. Ochočit, tak to nevím. Že prostě tě bude následovat. Abigail, teď mě tady pěkně závazíš. Tak jo, science. Weapon. Ty pak si, jo tamhle. Balloon trap, OK. Armor. Alright, tady se zasídlíme teda. Usídlíme. Tak. A postav ten větší. To větší trvalý campfire. Jo, počkej, já jestli mám otevřu tady dárek. Use later, nechci botičky. Aha, campfire. Nemám dostatek shooterů. To je šutry? Potřebuju jich 9. No. Když jsi je vzal? Sbíral. Aha. Tak, někde... Počkej, kde dám campfire? Někde tady. Tak. Paráda. No, teďko jenom hlavně to, no. Ber si kytičky, hele, jestli máš málo toho sanity. Já už mám sanitu dost. Jo, super. To je důležitý. Tím pádem.
Říkám, že mě prostě ta sanity díky mě stačí sázet. Mhm. Mám pocit, že jsem slyšel vlky. Aktivuju Abigail. Pro jistotu. Já nemám zbraň, Ona tě ochrání. ale já chci zbraň. Máš smůlu. No tak tady máš. Já si jdu vyrobit. Tak děkuji. Už. Vždyť máš zbraň. Ale to je na dálku. Aha, co to bylo? Krtek. Krtek. Není to takový ten Kartek a panda? Tak už nepotřebujeme Abigail. Ochranu. What? Co to bylo? Dával jsem ti zbraň. Trošku jsem se zabugoval. Jo, lehce lagy. Tak co? To bychom už mohli asi zapíchnout, už točíme asi dlouho. Já si hodím Farmland a budu farmář. Jasně. A já budu ochránce našeho stídla. OK. Abigail nás tady bude chránit. Já mám na tu 55 minut. Natočeno. A já mám 55 taky. Překvapivě. Ale to už bych asi tady zapíchnul, to už je už OK, tak ale udělám aspoň nějaké outro. Yes. A jinak informace další... Tohle jsme asi měli říct na začátku, ne na konci. Jo. Upsík. Ale díly teraz tento první díl natáčíme každý svůj pohled, ale pak další díly budou na střídačku, takže další díl bude u Majana, pak ten třetí díl bude u mě a zase čtvrtý díl bude u Majana, takže v podstatě sudé díly jsou právě u Majana a já si beru liché díly. Přesně tak. Pokud se vám teda hlavně i ten díl z Don't Starve líbil, tak nezapomeňte nám dát obou palec nahoru, po případě subscribe, jestli vás zajímá náš content, v případě i tady ta série, tak doufám. Like a koment vždy potěší. Přesně tak. Doufejme, že se dočkáme dalších dobrých dílů z Don't Starve. Dobré, takže zatím se mějte a čau.